Ahoj, vítejte v Las Vegas na CESu 2015. Já se právě nacházím na střeše hotelu Cosmopolitan. Za mnou vidíte srdce známého stripu v Las Vegas a za mnou tady právě probíhá nádherná show v hotelu Bellagio, ty známé fontány, které jste mohli vidět v mnoha filmech. Zde na za několik dnů začíná veletrh CES v Las Vegas, tedy se nacházíme po druhé a už po druhé to bude samozřejmě jedna z nejhlavnějších událostí. Je to vůbec jeden z největších veletrhů na světě, co se týče všech možných elektronických zařízení a vůbec největší veletrh na světě, co se týče všeobecně elektroniky. Představovat se zde budou televize, chytré domácnosti, spoustu dalších věcí a samozřejmě mezi tím také různé věci, které zajímají nejvíce i nás, a to například mobilní telefony, tablety, různé konvertibly, ale samozřejmě také wearables a nebo také chytrá auta ve spojení s mobilními telefony a dalšími chytrými zařízeními. Tak se pojďme podívat na to, co nás vlastně dneska čeká. Já se právě nacházím shodou okolností na akci Aceru, který si pro svoji akci vybral takovýto krásný hotel a takovýto nádherný výhled. Takže můžeme začít rovnou Acerem, který vlastně už své novinky představil. A představil toho poměrně hodně, máme zde několik notebooků, překvapil například 15-palcovým Chromebookem, což je opravdu obrovské zařízení. Vy se už můžete nyní těšit na videopohled. A ukázal také dva telefony Z410 a Liquid Jade S, tedy svou novou vlajkovou loď, která je poměrně hodně výkonná a jak už jsme si řekli ve videopohledu, tak dokáže zhruba v Antutu nahrát nějakých 38 000 bodů, což není už vůbec málo a oproti původnímu Jadeu je to poměrně zajímavé zlepšení. Co nás čeká dále? Všechno odstartuje v pondělí v 17 hodin tiskovka LG, na které čekáme představení druhé generace modelu Flex, tedy toho zahnutého modelu, který by měl dostat do vínku už Full HD rozlišení, které rozhodně potřeboval, a samozřejmě také další vylepšení ve funkční výbavě. LG by se mělo vytasit také s dalšími možná hodinkami v LG G-Watch R2 s kulatým displejem, ale to ještě není vůbec potvrzeno a možná se dočkáme nějakých dalších menších novinek, takže toto vše se dozvíme v pondělí v 17 hodin. Dále zde máme ve 20 hodin v pondělí tiskovku Asusu. To znamená, že se můžeme těšit na nové Zenfony, rozlišení nějakých, nebo pardon, Asus s pátipalcovým displejem by měl dostat lepší výbavu a proslýchá se, že by Asus měl představit také telefon s optickým zoomem. A to jsem hodně zvědavý, jak to bude vypadat. Samozřejmě se můžeme od Aceru, nebo pardon, Asusu, nějakým způsobem dočkat také dalších notebooků, konvertiblů. Já se osobně těším například na model Asus Transformer Book Qi, tedy tu novinku s Core M procesorem, kterou jsem obdivoval už na Computexu v Taiwanu. Tady jsem velmi zvědavý, jestli se už dozvíme nějakou konkrétní dostupnost, případně cenovku anebo nějaké specifikace, které bychom si mohli přiblížit. A samozřejmě se můžeme těšit také na další tablety, kterými nás Asus zásobuje poměrně často. Všechno uzavře v pondělí Samsung na tiskové konferenci v 11 hodin večer. Na té ale zřejmě nic zajímavého pro naše koncové zákazníky a naše čtenáře asi nikdo moc nepředstaví, protože Samsung zde na CESu tradičně vystavuje spíše a představuje spíše chytré televize, ledničky a další spotřební bílou techniku. Zde asi spíše telefonu a tabletu se nedočkáme, ale možná Samsung ještě překvapí, uvidíme. V průběhu pondělí se samozřejmě konají také další tiskové konference, máme zde například Panasonic, v neděli má tiskovou konferenci Nvidia, která by měla ukázat svoje novinky ohledně automobilů, protože jak víme, tak Nvidia svou Tegrou dodává automobilkám tak, aby mohli pohánět své multimediální systémy, naposledy například Audi. Takže uvidíme, jakých novinek se v tomto ohledu od Nvidia dočkáme a možná se vytasí s nějakou novinkou ohledně Tegry K1, případně dalšími grafickými kartami pro notebooky. Potom se můžeme těšit na HTC. To sice nemá žádnou tiskovou konferenci, ale představit by tady mělo nový telefon z řady Desire Eye nebo z řady Desire, který by měl přinést nějakou zajímavou přední vysoko rozlišující kameru pro selfies samozřejmě, tak uvidíme, co z toho se vyplní. ZTEčko by tady také mělo být, ale to spíše představí pouze svoje nové logo a možná nějaké další maličkosti a
novinky, ale my se hodně těšíme na Alcatel, který už dopředu avizoval a týsoval, že zde ukáže své nové hodinky, které mají mimochodem kulatý displej, stejně jako například Moto 360 a nebo LG G-Watch R, ale také představil a ukázal svůj nový telefon Pixy, který je zajímavý tím, že dokáže běžet se třemi operačními systémy a vybrat si můžete, jestli chcete Windows Phone, Android a nebo Firefox OS, což je hodně zajímavé. A samozřejmě zlatým hřebem CESu by měla být tisková konference Sony, na kterou se můžete těšit v úterý ve 2 hodiny ráno pražského času. Všechny ty časy, které jsem říkal, jsou samozřejmě pražského času, tak abyste si to nemuseli přepočítávat. Já to tady budu mít většinou někdy kolem rána nebo odpoledne. Úterý tedy 2 hodiny ráno si zapište všichni, kdo máte rádi Sony, do kalendářů. Dejte si budíky, protože začíná tisková konference Sony, na které bychom se měli dočkat, jak už je u Sony zvykem po půl roce nové vlajkové lodi, tedy Sony Xperia Z4, která by měla být opět o něco lepší než Z3. Možná se dočkáme také telefonu střední třídy. Ty nejdivočejší představy říkají, že bychom se zde mohli dočkat i Z4 mini nebo Z4 compact, chcete-li. Takže uvidíme, co se všechno uděje. A možná bych si vsadil i na to, že Sony ukáže nějaké další chytré hodinky, protože přeci jenom Smartwatch 3 jsou takové spíše fitness hodinky, jsou takové plastové, nevypadají úplně dobře pro ty, kteří si chtějí hodinky brát i na nějaké jiné aktivity, než jenom běhání. Takže uvidíme, co se v tomto ohledu podaří Sony představit. Podíváme se ještě na další novinky. Samozřejmě se tady dá sehnat spoustu zajímavých gadgetů, různé chytré hodinky od různých no-name výrobců, čínských, amerických. Je tady spoustu projektů, startupových aplikací, startupových různých gadgetů a novinek, takže toto samozřejmě budeme všechno také sledovat. No a pokud chcete být na CESu tak trochu s námi, tak nezapomeňte sledovat také náš blog, který je na Twitteru, na mobilenet.cz blog se můžete překlikat a tam proklikáváme a dáváme všechny zajímavosti takhle z veletrhu CESu, ale samozřejmě také se můžete dostat do tohoto blogu pomocí našeho článku a nebo na mobilne.cz v pravém sloupci budete mít vždy aktuální dění právě z tohoto Twitteru, takže nemusíte sledovat pouze Twitter, pokud ho nemáte. No a samozřejmě se můžete těšit na velký příděl prvních dojmů, videopohledů, fotogalerii a spoustu dalších zajímavostí v průběhu celého veletrhu CES. Jsme tady až do čtvrtka, takže se můžete opravdu těšit na spoustu zajímavých novinek. Tolik tedy odsud z veletrhu CES 2015, který oficiálně začíná v úterý, ale už dnes, zítra a pozítří se můžeme těšit na první tiskové konference, jak už jsem vám říkal, takže se určitě máme na co těšit a já budu rád, když nás budete sledovat a budete se dívat na to, co nového výrobci představili. Děkuji za pozornost.